Planety obecně se vyvíjejí, aby se produchovnily a s nimi lidstvo, které na nich žije. Vývoj člověka tedy souvisí s produchovněním obyvatelné živé planety. Pozemští lidé se řídí materialistickým názorem. Tvrdí, že Země vznikla po náhodné kosmické explozi. Že se jedná o pouhý chladnoucí úlomek, na němž žijí organismy. Že podléhá evolučním změnám. Ovšem evoluci lidé chápou mylně. Planeta Země je však živý organismus se svojí duší. Byla stvořena za určitým účelem. Splnit jí ho pomáhá Kristus, Boží poslové a další vysoké bytosti. Země má svůj osud, je s člověkem úzce propojený a na něm závislý. Na duši Země a její pozemské tělo silně působí chování lidstva, tedy to, jak člověk myslí, jak se cítí, co říká a jak se chová. A jak je na tom současná Země? Je nemocná. Má horečku. Však vnímáme její horkost, vedra zachvacující Zemi máme právě za sebou. Je neklidná. Neklid se projevuje formou zemětřesení, tajfunů či povodní. Chladná technika člověka zasáhla nitro planety. Země, náš domov, má navrtané tělo, narušený rytmus toku jejich monumentálních životních sil. Lidé čerpají ze Země ropu. Uvolňují tím z jejího nitra negativní bytosti, které tam byly poutány. Ale ještě něco se stane. Ropa je lehčí než voda. Odčerpá-li se, vnikne na její místo těžší voda. Pokud se nitro Země na jednom místě zatíží, musí se jinde odlehčit. Dojde k proudění vody a zemské desky na sebe narazí. Důsledkem nárazu či tření vznikne zemětřesení a v oceánu tsunami. Mnozí vědci jsou si toho vědomi, ale nemají šanci uspět, protože lidstvo vyžaduje další a další ropu. A tak nás čeká mnoho zemětřesení. Proti tlakem vody a následným zatížením se i v pradávných dobách změnila zemská osa. Vytvořily se nové ostrovy. Sluneční systém se tomu přizpůsobil a tak byla Země opět uvedena do rovnovážného stavu. Ale vraťme se k dnešku. I dnes opět planeta trpí, brání se. Při kácení tropických lesů, požáry a plynitím vzniklé každodenně stoupají vzhůru. Hromadí se v atmosféře, protože dál uniknout nemohou. I toto jsou příčiny katastrof, hurikánů, cyklonů. Stratosféra je otrávená, jiné planety naše odpady však nepřijmou. Ptáte se, proč to Bůh dopustil? Dostali jste svobodnou vůli a nádhernou Zemi, říkají duchovní učitelé. A letadla? I ta jsou příčinou otrávení stratosféry. Nelíbí se vám toto označení, vím. Ale dobře vystihuje její stav. Již se však nedokážeme bez letadel obejít, a proto atmosféra temní dál a dál. Důsledkem jsou cyklony, orkány,
ale také astmatické potíže a naše ztráta zdraví. Řeky jsou regulovány, živočichové vyhlazovány, člověk není k zastavení. Atomové pokusy uvolňují energii poškozující magnetické pole Země. I to je příčinou přírodních katastrof, zemětřesení, klimatických poruch, poruchy rotace Země, změny mořských proudů. A pozemské vlády zatajují důkazy o katastrofálních následcích jaderných pokusů. Již nyní je jadernými pokusy narušena vnitřní vyváženost Země, dojde proto k obnovení erupční činnosti, zemětřesení, záplavám, ke vzbouřeným oceánům. Země je v současnosti zamořena zářením. Zásahy do těla Země jsou citelné a viditelné a následky taktéž. Většina lidí však tyto symptomy nemoci bere stále na lehkou váhu. Soužití člověka s planetou má tedy osudové následky. Každý týden nějaké zemětřesení, bouře, orkány, vybuchne sopka, řeky se rozlévají. Odehrávají se závažné situace, o nichž máme přemýšlet. Pamatujme, příčina a následek. A teď něco milého a pozitivního. Lidé by rádi ovlivňovali počasí, ale neumí to. Na Zemi to však dokážou prvorozené vedoucí přírodní duchovní bytosti, o jejichž existenci většina lidí pochybuje. Naše přítelkyně trávila před lety dovolenou v Korutanech, oblasti náležející vedoucí přírodní bytosti Hegorovi. Krkonoše patří zase Krkonošům. Hrozila silná bouřka a protože na ní nebyli připraveni, prosili Hegora a jeho pomocníky o pomoc. Najednou se příroda kolem stišila, blesky ustaly a oni téměř hmatatelně cítili přítomnost nadpřirozené síly. Současně je zahalilo sluneční světlo. Ačkoliv v okolí dále hřmělo, blýskalo se a lilo, oni zůstali všeho toho ušetření. Když letos v červnu vrcholilo horko, postarali se zase boží poslové, Devas, Erzdevas a větrné duchovní bytosti o to, aby se lokálně kvůli dobrému průběhu jednoho setkání ochladilo. Studené proudy totiž zhušťují životní sílu, zatímco proudy horké ji rozpouštějí. Životní síly by při horkém počasí nebylo dostatek, a duchovní učitelé by se museli velmi namáhat a setkání by navíc mohlo trvat jenom krátce. Počasí je tedy odrazem života. Nepřichází z kosmu či z jiného slunečního systému. Je uzavřeno ve sférách kolem Země a pochází z vyzařování a činů lidí. Pokud se lidstvo ve svém intenzivním, rozumovém, sobeckém myšlení nezmění, nemůže se nic zlepšit. Ani počasí.